Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný Testigur, a takhle při středě večer mám pro vás video. Hele, protože už dlouho video nebylo. A ono, to video asi bude stát úplně za prd, protože je, kolik je? 4 hodiny, což znamená, že už prostě je málo světla. Takže to bude přeostřovat a tak, jo? Jako sorry. Prostě není čas, hele, není čas, ale jak vidíte tady tu modrou barvu, tak dneska to bude modrý video, protože bude o politice, protože se to hrozně moc v té naše krásné zemi děje. Parlament, já nevím, jestli to sledujete, jo, tak sněmovna zasedá, lidé bojí se, jo, a zatím to vypadá tak jako suprově, takže si k tomu něco řekneme. Takže si k tomu něco řekneme a znělka. Takže lidi, asi takhle. Ta kvalita bude fakt úplně na prd, no ale dělám, co můžu. Dělám, co můžu. Hele, nevím, jestli jste toho všimli, ale v celku je tam teďka takový chaos trošku v té sněmovně, jo. Přiznám se, že nechci hejtit ANO hned na začátku, ale vypadá to, že teda to neměli úplně připravený, že moc nejednali s těma ostatníma a tak, jo. Což nechápu, OK, jo, asi si mysleli, že když se domluvějí s komunistama a s SPD, že to bude bohatě stačit pro to, aby to válcovali, nebo já nevím, nevím, nerozumím té taktice, každopádně to jsou z toho takový ty zmatky, jo, kolik bude členů mandátového imunitního výboru a tak dále, jo. Přijde mi to takový trošku lamácký. Hrozně se mě mimochodem líbí, jsem viděl dva poslance za ANO, na XTV byl nějaké, a já ty jména si nepamatuju, nějaké ten borec, co bojuje proti těm poplatkům, tak to je poslanec za ANO, a pak nějaká poslankyňa za ANO, nějaká mladá, byla s Němcovou v Událostech komentáře. A oba dva jako říkali, že to je prostě hrozný, jo, že se vůbec nepracuje, že prostě se pořád jenom jedná a že to je prostě hrozný. A ta Němcová tak jako suše konstatovala, no jako OK, jo, ale to, že vy máte nějaký geniální nápady, je sice hrozně hezký, ale strčte si je do zadku, protože existuje nějaký jednací řád a ten jednací řád je zároveň zákon a podle toho se jedná, jo. Takže to, že vy něco vymyslíte, tak to ještě neznamená, že to jako tak bude, protože máme kurva jednací řád, jo. Ona to říkala teda podstatně jinak, že paní Němcová je v celku jako distingovaná paní, ale tak nějak jsem si to překládal. No a už se nám teda vytvořila tady nějaká ta krásná koalice, nevím, jestli jste to všimli, kdy třeba v tom mandátovém imunitním výboru teda, jo, komunista, jo, bezpečnostní výbor, jo, SPD, jako fakt, jako hrozně moc se těším na to, jak předseda bezpečnostního výboru, které je mimo jiné jako na internetu sdílí takový ty různý konspirační teorie a tak, tak jak třeba bude aktivně přistupovat k tomu, ale to je asi fake news, jo, nějaký, jako že tady je nějaká možnost, že by, a přiznám se, že jako nevidím toho Putina za vším, jo, jak občas někdy slýchávám, ale pořád si myslím, že pracují prostě ty ruský rozvědky a prosazují ty zájmy i tady v té České republice svoje, jo, takže fakt se hrozně moc těším, jak zrovna tady tenhle tylít, jako, jo, proti tomu bude bojovat, jo, to bude fakt super. A chtěl bych se zeptat, jestli vy, co jste volili, to ANO, ahoj Pirsi, to teďka vůbec nesouvisí, vy, co jste volili, ANO, ahoj Pirsi, to bylo jenom tak, jako, nějak jsem si vzpomněl na Pirsi, nevím proč, tak jestli, jako je to fakt, jako jste happy, jo, že to jsou ty partaje, který prostě, s kterýma hledá to ANO nějakou tu zhodu, jo? Prostě Okamura, jo, a komunisti, jo? Jako jestli fakt jako dobrý, jo, dobrý, jo? A já teďka schválně říkám, když jste volili ANO, jo, já chápu, že ti, co volili Andreje Babiše a byli nasraní, že nekandiduje ve všech krajích, proto když se někdo jmenoval Babiš nebo Babišová, tak se dostali z posledních míst nahoru,
tak jako jestli tohle je to, co jste chtěli, jo, přitom fakt stačí hrozně málo, jo, fakt stačí hrozně málo, aby člověk náhodou, já nevím kdo, jo, ale když ten člověk, který je trestně stíhaný a policie teďka dokonce žádá o jeho vydání, tak aby jako to jako neřešil, jo, a aby třeba jako z té politiky odešel, jo, aby odešel do té doby, než se prostě očistí a nebo nehru zavřou, jo. Myslím, že B je správně, ale to je celku jedno. Asi by ho nezavřeli, jako ty tu nadčasovou taky teďka nezavřou, jako dostala jenom podmínku, jo. Jako chápeme se, jo. Takže proč to tak není, jako to ANO, já myslím, že to ANO je přece silná politické, ne strana, ale hnutí, silný politický hnutí, který přece vůbec není závislý jenom na tom jednom člověku, jo. Teď pro boha předseda vlády může být třeba Šlechtová. To byl hnusný vtip, já vím, ale tak chápeme se. Jo, nebo jo, prostě já si myslím, že v tom ANO je x lidí, jo, prosím vás, Pelikána ne, jo, protože Pelikána fakt ne, jo, potom, jo, ten Libanon, jo, a jo, prostě to bych asi dál neřešil. Mám hrozný problém s tím, že já si způsobem ani nemám proti tomu, co udělal, jo, jako jestli dokázal domluvit ten deal a jestli za pět našich lidí někde v Libanonu dokázal to vychangeovat za jednoho prostě obchodníka se zbraněma, je to teda hrozný vůči těm Američanům, ale jako naši lidi jsou asi důležitější než to, že prodává zbraně, které můžou zabíjet Američany, jo, takže jako já mu to fakt jako nevyčítám, jo, ale jako problém je, že to prasklo, jo, a to prostě nemá prasknout, jo, tak ať to dělají kurva pořádně, jo, pochybuji, že když by něco takového zorganizovala britská vláda, že by to takhle jako ruplo, jo, jako, a možná taky by to ruplo, no ale prostě když to rupne, tak jako sorry, jako, jo, to fakt jako, to je špatně, jo, to je špatně, takže Pelikána ne, ale někoho jiného jako fakt klidně, však ten Babiš to nemusí dělat, ten Babiš přece nemusí být předseda té vlády. Jako když to ANO, přece není Babiš, ne? Dělám si sradu. No, jako takže tak. No, takže můžeme si dát takovou typovačku, jestli sněmovna, a teď už není vidět vůbec nic, jestli sněmovna toho Andreje vydá, jo? Fakt by mě to zajímalo. A Faltinga, jo? Ale Faltinek vlastně ani neví, kde Čapí hnízdo je, takže jo, ten je v tom úplně, jako, úplně nevinně, jako. Takže jestli tady tyhle dva ta sněmovna vydá, jo. A já bych si teďka troufl říct, že ty nové skutečnosti, sere mě to, jak spíná ta kamera, že ty nové skutečnosti budou znamenat to, že ta sněmovna to nevydá, prostě, že ta sněmovna to nevydá, a já pevně věřím, že aj ten Tomio, že dostane, jakože prostě zjistí nakonec, protože má teďka v tom imunitním a mandátovým výboru svý lidi, takže ti lidi se s tím seznámí, s tím spisem, a Peťa Fiala mu řekne, jako hele, ne, fakt, jako to, ten Andrej je nevinej, to je kampaň, jo, takže tak, jako, takže tak, takže všechno bude vlastně v pořádku, takže Andrej Babiš bude jako vlastně nebude už trestně stíhaný, takže můžeme se těšit, protože já si myslím, že to je přesně to, co ti voliči ANO, jo, kladu důraz, volič ANO, nerovná se pro mě volič Andreje Babiše, i když si teda myslím, že těch voličů ANO je asi míň, než no, smula, no. Takže tak, no. Takže tak, lidi, fakt se na to hrozně moc těším, co teďka bude. Protože na to budu mít víc času. Paráda. Hele, a ještě jedna věc, jo. Vyšel teďka nějaký průzkum. Zhodou okolností mám pocit, že si ho nechala dělat Česká televize, Moravec, pro Otázky Václava Moravce. Tak vyšel nějaký průzkum, který říká, že ten Topolánek vlastně nemá vůbec šanci. Jo. Takže úplně v pohodě, lidi. Topolánek nemá šanci. Takže takový ty věci, jak se říká, že vlastně ten Topolánek kandiduje proto, aby zebral hlasy Drahošovi, tak já si myslím, že to je úplně v klidu. Že to je úplně v pohodě, lidi. Úplně v pohodě.
Jo, jako, tak jako je to v klidu. Se fakt hrozně těším na to, jak dopadnou ty volby, jako jo, když ty průzkumy říkají tady tohle, jo, že má Drahoš pomalu 45%, fakt se hrozně těším, jo, fakt se hrozně těším. To bude velká legrace. Opět, jako ostatně vždycky. Takže tak, jo. A nechápu, když podle těch průzkumů ten Topolánek je na tom stejně jak Hilšer, jo, že ti hlupáci v těch sázkových kancelářích mají na Hilšera, mám pocit, kurz 1:100 a na Topolánka 1:4. Takže fakt tomu nerozumím. No ale tak, že jo, ty sázkový kanceláře si myslím, že jo, to jsou jako, jo, blbci. Hele, takže to je pro dnešek všechno. Jo, ještě bych se chtěl hrozně moc omluvit za to, že včera nebyl stream. Ale já jsem prostě usnul, přišel jsem z práce, sežral jsem pizzu, vzal jsem si mobil, že se budu natáhnout a budu sledovat další díly Punishera na Netflixu. A prostě jsem usnul a zbudil jsem se, bylo 7:30 a byl jsem tak jako úplně zmlácený, že jediný, co jsem dokázal dát do OBSka layer, že nebude stream, jo. Takže lidi, fakt se hrozně moc omlouvám a zkusím to nějak napravit, nebo já nevím, že hele, víte co, dám nějaký giveaway, jo, udělám nějaký giveaway na základě toho, že nebyl ten stream, jo, jako omluva, v pátek na streamu bude giveaway, jo, já se podívám, co to znamená a uděláme to, jo. Přes jsem slyšel, že to streameři dělají, jo, že dělají giveaway, jo, nebo tak nějak, jo. Takže lidi, to je pro dnešek všechno, omlouvám se za tu kvalitu, ale dělám, co můžu. Takže jo, čau.